úspěšní lidi. Top 10 fejky, lifehacky, to nejlepší z internetu do dvou minut. Ahojte u další topový dvouminutovky, tentokrát je s pětkou nejděsivějších českých monster mytologie Vánoc. V Čechách údajně na děti útočili šperechty, chodili na Štědrý den a kdo nedržel půst, tomu nejen rozpárali břicho, ale vycpali ho navíc koudelí. Nosili sebou figurínu a svůj obřad názorně předváděli. Existuje dokonce popis šperechty z roku 1418. Má zlatou hlavu, cínové oči, měděné uši, železný nos, stříbrnou bradu a olověný krk. Ano, strašidelný babský robokop. Se šperechtou chodil někdy šprecht, který kontroloval dodržení půstu probodnutím břicha. A to tak, až druhý konec bodáku vylezl ze zad. Ze stejné rodiny pocházel zřejmě žber, který projížděl na vozíku taženému dvěma osly a naplněnému koudelí. Koudelema byl nakonec obalený i on sám. Podle vzoru svých příbuzných strašidel páral a vycpával. Do potrestaného nacpal dokonce celý pytel koudele, aby byl naplněný do kulata, když nechtěl dodržovat půst. Čaputa rozhodně nemá nic společného se slovenskou prezidentkou. Měl to být sice mrňavý tvor, ale s obrovskou silou a neukojitelným vstekem. Chodil po moravských dědinách od Štědrého večera až do Nového roku. Když potkal výrostka v pubertálním věku, preventivně ho zbyl bíkovcem až do krve, aby nepáchal nepravosti a zdárně rostl. Jediným štěstím bylo, že Čaputa nechával většinou své oběti nakonec naživu. Ometačky měly být zakulacené báby v černém oděvu. Na hlavě měli šátek stažený do čela. Na obličeji nikdy nebylo vidět. Místo toho z hlavy čněl jen obrovský roh. Lidé se jich právem báli, ale kdo je pustil dovnitř svého stavení, dobře udělal. Ometačka totiž došla ke kamnům nebo k peci. Ometla ho třikrát březovou metličkou a popřála ve jménu Otce, Syna i Ducha Svatého, ať obyvatelům domu dá Pán Bůh šťastný nový rok. Kališové měly být koledující bytosti, které chodily po domech na Štědrý den před východem slunce. Měli bílý rubáš, zlatý čepec a v rukou useknuté husí křídlo. Pod děsivým zjevem dělali rádi obchody. Měli dávat třeba kamínek, ovšem na oplátku chtěli něco dobrého nebo cenného. Lidé i proto měli na Vánoce připraveno vždy něco pro pocestné nebo koledníky. Tak co vás na Vánoce děsí nejvíc? Kromě celého dne hladovění. Dejte koment, like, odběr se zvonkem a zase pozítří. Adios, amigos, čus!